To ještě přichází potom děti ze sousedství a takhle ráchají se v našem bazénku a podobně. Jo, je to dobrý, zatím se sice žádné neutopilo, ale trošku mi bylo divný, že ona mi to jako píchla, strašně rychle utekla z té místnosti, jo, a že si mám lehnout. No, nehřálo to, to bylo opravdu, jak když prostě odpich vysoký pece a teď vyteče tak si ten žhavej čůrek, tak takhle jako jsem to cítil v těch žilách. Já jsem přesvědčen o tom, že bych dokázal vykonat, teda teď už asi ne, ale předtím, před těmi 20 lety, jako bych dokázal jako vykonat i nějaké ty stavební práce, ale nikdy bych nenašel odvahu potom v tom stavení přebývat. Jo. Vítejte na lifey.cz v pořadu Na kafíčko. Ano, opět jsme vyjeli a nebudete tomu věřit, k komu jsem se vnutila tentokrát. Víte, je to jeden z mých nejoblíbenějších kolegů. Ono to vypadá, že v divadle ti chlapci musí být nějací a hlavně by bylo fajn, kdyby nebyli zase až tak moc chytří. Není to pravda, jo? Takže tenhle ten je extrémně chytrý, má doktorát a je to prostě miláček. Ivo Šmoldas. Ivošku. Zdravím vás. Já vás taky zdravím. Já jsem čekala, že teda vás potkám někde v knihovně a vy takhle v přírodě, jo. Mně se líbí, že pořád chováte tu iluzi, že kdo má doktorát, je chytrej. No. Ono to nemusí tak být. No počkejte tak. Já jsem skvělým příkladem, ale děkuju za lichotku, ano. Tak to je prostě. Hele, znova jo, čekala jsem knihovnu a my jsme v přírodě. Nechcete mi říct, že takhle na zahrádce tohle je vaše práce, třeba ty réčátka? Ne, tohle chraň pán Bůh, jo. Já se hlíny nedotýkám, protože mám dojem, že si ji posléze užiju dost, jo. Takže tohle je práce mé ženy a vlastně to je taková koruna naší žumpy tady, jo. Ono to stojí na žumpě a právě jako tam přicházejí ty povznášející myšlenky, že jo, a proto to tady tak bují, ale jak vidíte, tak jako bují rostlina, ale plody se k ničemu nemají. Ne, takže naopak, jako to se vám chtěla říct, že máte obsypáno. No obsypáno, ale zeleným, že jo. Jo, tak zatím. Bůh ví, jestli to někdy dozraje. Dobře, takže tak tohle to vy ne. Co tady to umění? Jo, umění, no tak to je víceméně, jak si, ne, jsem chtěl říct, moje práce, ne, já jsem prostě projevil zájem o tom, to je socha, kterou dělal sochař Petr Šel a je to keramika, byť se to nezdá, on má takovou zvláštní jaksi metodu tvorby. No a dělá opravdu krásný sochy a tohle je básník, jo. Takže no a je to vlastně hlava na stole teď, jo, jak jsme takže je to naservírovaný básník. Takže on vás zná. Zná, no už je tady delší dobu. No ne, počkejte. No jako auto, ne, to ne, není. Ne, to ne, není, já myslela, že to je podle vás, ne, tak jste taky psal básně. Chraň vám Bůh. No jo, tak to já jsem kdysi psal veršíky, ale to ještě neznamená zase, že jsem básník. Ne? A vidíte, já myslela, že ne. No tak, to víte. Jsou lidi, co dělají politiku a taky to nejsou politici. Ale říkají si tak, víte, já si myslím. Já se snažím být upřímnej. Tak já bych se ještě zastavila, teda, nezlobte se Evušku, ale no, když jsme u té politiky, tak to se hodí, protože jsme u koryta teď. A to tady bylo na chaloupce a prostě stravovala se zvířata tady z tohoto nádobí a my jsme to tedy vyhodili ven a udělali jsme tady takové jezírečko, no bazének a já jsem si udělal radost tím, že jsem pořídil solární fontánu a ona je úžasná. Takže když nesvítí sluníčko, tak si tady nešpícháte? Si ani jako
necvrnkne. No. My jsme ho závislí. A ono, když na to nesvítí, tak to vlastně ani není vidět. A tím pádem jako... Přesně. By takhle jako tryskala zcela zbytečně. Je to parádička, jenom ještě se chci zeptat, všechny ty kytičky, co tady máte, teda to je práce vaší úžasné manželky. Samozřejmě. Jo, no, jo. No, no, no. Takhle s jedinou výjimkou vlastně, proč je tady tenhle javůrek, jo, barevnej, který vypadá jako, že po smrti, tak to jsme vybrali s dcerou, tady, aby tady byla i nějaká trvalá dřevina. Počkejte, proč říkáte, že vypadá jak po smrti, mně přijde docela jako... Takový jako zahnědlej, no. A to asi má být, ne? To má být, jo, no, jo. Právě. Já jsem se lekla, právě, že koukáme na suchej strom, že jsem to nepoznala. Ivošku, já mimochodem, jenom abyste věděli, my si s Ivoškem vykáme naprosto záměrně i v práci a to spolu 6-7 roků hrajeme. No, už nějak takhle. My jsme se dohodli, že to je tak elegantní a všichni si prostě banálně tykají, že jo, a my si vykáme, proč držíme noblesu. Jo, jestli jste si toho nevšimli, jsme noblesní. Tak co, můžeme se k vám vnutit do baráčku? No, samozřejmě, račte. Jdem. Jsme vevnitř. Ano, je to tak. Vážení, jsme v pracovně Ivo Šmoldase. Ano, jsou tady knihy. Co vím, tak Ivošek teďka právě nepřekládá, ale jsou tady i scénáře. Je to tak, vážení. Tahle studovna má neskutečnou atmosféru. Představte si, že tady jsou dokonce jakousi nábytku, které sám opravoval velký Ivo Šmoldas. Je to tak, Ivo, že jo? No, opravoval, tak já jsem je natřel. Tenhle stoleček taky, jo? Tenhle stoleček moc ne, protože to je náročný. Jo. Ono tady nahoře je dýha. Aha. A já s dýhou já jako nechci mít nic společného, aha, to je příliš subtilní záležitost. A tady teda je dýha, ona byla porušena, dokonce tady je nějaký dekor, tak to jsem požádal souseda truhláře, který mi to udělal, udělal to tak pěkně, že to, to jako není poznat, kde to bylo narušeno. No ovšem, no, tady ta skříňka vedle vás, to už je i vaše práce, ne? To je, ta byla dokonce zachovalá docela, takže já jsem jenom to přetřel a trošku taky jsem vyrobil tady ten zdvih, jo, no, protože ta malá skříňka seděla na té dolní jaksi přímo a to zase mě tak jako iritovalo, že tedy zabírá to místo. Takže vy jste takhle šikovnej na ruce, jo? No ani ne, ale no, ne, no, tak občas jako... mě to baví. No. No. Tak teda vždycky mě to baví chvilku. Jo, jo. Potom mě to přejde a potom jako... Já, abych nemluvil neslušně, tak potom mě to přestane bavit a zvrne se to dokonce v opak toho bavení. No. Myslím, že modří už vědí, chápeme. No ale je to tak, že teda jako na chalupě jste si něco tak nějak dokázal vyrobit. V podstatě ano, ale také ty základní a zásadní věci nikoliv. Jo. Já jsem přesvědčen o tom, že bych dokázal vykonat, teda teď už asi ne, ale předtím, před s těmi 20 lety, jako bych dokázal jako vykonat i nějaké ty stavební práce, ale nikdy bych nenašel odvahu potom v tom stavení přebývat. Jo. Jako tak daleko to nejde, takže jsem to radši svěřil odborníkům a musím říct, že jak si je opravdu krásný zážitek sledovat někoho, kdo to řemeslo umí. Víte, no, no. Takže to já rád závidím ještě, že to umějí a podobně. Já teda musím říct, že se mi líbí celkově vybavení
vaší chalupy. Můžeme tomu říkat chalupa, to je, no, jak to je v, chalupa, nebo v letní sídlo. Je to naprosto upřímně chalupa. Jo. Ono trošku, jako my, když jsme to pořizovali, tak už to bylo po přestavbě v 60. letech a tehdejší majitel pravděpodobně toužil po pobývání v paneláku nebo co, protože si do téhle chalupy jako dal ty panelákový okna veliký, no tak to my jsme potom tady víceméně zachovali rozměr těch oken, protože vracet se k těm malým okénkům, jako jakkoliv jsou folklorní a milá, tak to už se nám nechtělo zase, neboť by to nebylo příliš upřímné, my jsme nevěděli, jak to vypadalo předtím. No takže chalupa byla taková načatá, co se týče tedy narušení celkového původního rázu, takže my jsme to dorazili. No. Skoro to vypadá, jako byste byl sběratel nebo vaše manželka, protože tady máte spoustu nádherných starožitných věcí, jako jsou třeba mlýnky nebo různý jako nádobí, který se nepoužívá. Jste sběratelé? Ne, jako v žádném případě. Já bych jako ke sběratelům bych se nehlásil, protože sběratel musí postupovat jako systematicky, že jo. Mít nějaké ty výhledy, jak ta sbírka má vypadat, jako kdy je ucelená, že jo, co tam chybí, že jo, protože hodnota sbírky většinou roste, když jaksi dosáhne té dokonalosti, že jo. Toho já nejsem schopen, protože jaksi nemám tu výdrž a trpělivost a potom taky, jako kdybych začal sbírat cokoliv, tak já za 14 dní zapomenu, že to sbírám a tak by to nedopadlo dobře. A já jenom tak jako hromadím víceméně, co ke mně přijde, jo, protože já, jako mě, já bych to řekl lapidárně, mě lakota nedovolí cokoliv vyhodit. Jo? Takže ono to zůstává a jelikož jaksi ty jednotlivé třídy těch věcí prostě jsou dány vlastně, tak tím vzniká ten dojem, že jsou tady nějaké základy sbírek. Ale ne, ale je to prostě... Ne, je to čirá náhoda prostě. Ke mně to tak přichází. Máte tady spoustu knih, máte tady asi i vzpomínky, vidím vedle vás Honzu Krause. Jo, jo, no ten tady visí takhle na jedné, původně to byla knihovna, jo, ale aha, teď jsou tam flašky. Ale tak to má podobný účinek, no, ne? Dá se říct, že někdy. Je to vlastně, je to spirituální záležitost. No tak dřív Kraus visel na knihách a teď visí na flaškách. No a teď visí na flaškách. Já mu to vyřídím, to bude mít radost. Já jsem kdysi dávno, že když jsem navštívil páně Krausovu talk show, tak tam každej dostane. No právě, no, a vy jste tam byl ale několikrát a dostal jste jenom jednoho. Jenom jednoho. Fakt jenom jednoho? No, jenom jednoho. A bylo to pěkný, že už to bylo dávno, ale já si to pamatuju z toho důvodu, že dopoledne toho dne, kdy jsem večer měl být v show Jana Krause, tak jsem byl prvně v životě na CTčku. Jo, oni mě protahovali tunelem a byl to hezký zážitek, protože oni mi píchali kontrastní látku, jo, já už nejde, tam šlo o nějaký žíly nebo co. A sestřička mi řekla, že mi píchne kontrastní látku a že se nemám bát, že to bude trošku hřát, jo. A trošku mi bylo divný, že ona mi to jako píchla, strašně rychle utekla z té místnosti, jo, a říká, že si mám lehnout. No, nehřálo to, to bylo opravdu, jak když prostě odpich vysoký pece a teď vyteče tak si ten žhavej čůrek, tak takhle jako jsem to cítil v těch žilách a to mě jako poslali, že jo,
Já si hrozně omlouvám, ale já vaše doktorské historky prostě miluju. A přijde mi, že není nic vtipnějšího, než když vy jste u doktora, ale já vím, že to tak není. Ne, je to, bylo to krásný a tak mě tam poslali, že jo, aha, takhle jako nohama napřed, že jo, v tom žhavém stavu, no a mě tak jako tam napadlo, že kdyby neměli kšefty, že to je vlastně výborný trenažér na krematorium, jenom se to tam musí strkat hlavou napřed, jo. Tak se mi to tam poradil a oni se tvářili poněkud zvláštně, no a večer jsem potom šel v tomhle stavu ke Krausovi, no. Pece do pece. No tak. Nic, hleďte, takhle jo, já když jsem teďka, když jste si dělal kávičku, tak jsem se tak jako ohlídla a po své levé ruce říkám, a on je tady, on nevaří. Co to je za fotku? Odkud to je? Vzpomínka. No to je parádní fotka, já nevím, kdo mi to přines nedávno. To je fotka z natáčení filmu Wilsonov. Aha. Kde já jsem jako dostal svou první a poslední filmovou roli. No a tam se s Borisem Hübnerem hráli jaksi židovské radní. Aha. Tedy radní zastupující židovskou obec v Bratislavě. To bylo. Tenkrát a měli jsme jaksi nádherný kostýmy a masky, takže tohle je fotka, která nás zachycuje a je to ještě na letišti v Rané, kde my jsme předstírali, že je podzim a bylo 35 stupňů. Uh-huh, jo? Uh-huh. A teď jsme oba na sobě měli každý toho svého žida, jako se ortodoxní, ano, jo, tamhle, takže veškeré pejzy, že já jsem měl po strašně dlouhý době vlasy. Jo, v tom to byl úžasný zážitek. A teď, proč je to je z doby, jako kdy se chodilo ještě jako slušně, že jo, ve slušném odění, takže přes těch 35 stupňů já jsem měl tu košilku a vestičku a sako a na tom ještě kabát, mm-hmm, protože byl ten podzim a no, teď jako všechny ty fousy a pejzy a podobně, takže já jsem se pořád odlepoval, že jo, a byl jsem blízek smrti a tenkrát to jsem se cítil opravdu jako herecká hvězda, aha, protože aha, kolem mě pořád kmitala ta maskérka a už měla takový sud lepidla, že jo, protože já jsem se pořád odlepoval, takže mě vždycky natřela a připlácla, no, bylo to krásné, no. No, to je právě to, co já tak trošku nechápu. Ale opravdu to říkám s tím, že miluju s váma stát na jevišti, Ivošku. Ale nechápu, že takový seriózní člověk jako vy, takže prostě jde do té naší šílený branže, kde vám lepí fousy, jako, kde vás nutíme běhat po jevišti a vy to dobrovolně a dovolím si říct, s láskou děláte. Co vás to napadlo? Teď vy jste tak jako působil, asi ne? Jste byl... A tak mě to víceméně jako nenapadlo, že já jsem byl takhle jako zavlečen a strašně se mi to líbí. Pro mě je to taková úleva trošku, aha, protože já teď jak tak těsně před smrtí se ze mě stal ten kočovný komedian, že já taky jako bavič, že jo, tak já občas mívám ta vystoupení, kdy vyprávím rozličné historky. No a ty historky si musím sám vymyslet a ještě jako nebo zažít většinou. Já už jsem dlouho nic nevymyslel, většinou to zažívám, ale prostě tu odpovědnost za to mám já, jo, protože to je můj text, jo. Když to v tom divadelním představení je to úžasný, že já za to nezodpovídám, že jo, to odpovědnost je na autorovi a na režisérovi a já prostě tam jenom tak jsem. A přiznám se, to vy víte, že se mi to občas stává, že já tu a tam, jako mám takové chvilky, kdy
prostě si uvědomím, co to dělám. Jo, jako kde to jsem a co provádím a přijde mi to jako nádherně absurdní a neodolatelně komický, tak jako to ve mně vyvolá ten nezdolný záchvat smíchu. No a to potom jako trvá nějakou delší dobu. No ano. A je to takový přeryv představení. Ano, je to takové živé. Já si myslím, že diváci to vidí rádi, ale přiznávám za nás, za vaše kolegy, že my taky. A je to tak, že já třeba někdy mám problém se nesmát s váma. Protože vy mě tak rozesmějete, že mě se chce taky z toho smát. Já jsem jako všech herců už jsem se ptal, protože já mám podezření, že na tý damu, jo, jako teda s výjimkou katedry alternativy, jo, to bylo studovanou. No právě to no. Říká, že oni tam mají nějaký lekce, jako jak se nesmát. No tak i nemělo by se to dít, no. No, ale, oni mi tvrdí, že nic takového tam se neučí, jo. A tak já jsem usoudil, že patrně jako všichni se přestanou smát jako v momentě, kdy zaplatí nějakou pokutu nebo něco, že zničili představení. Někde by se to stát mohlo, naštěstí my si to můžeme dovolit. My spolu hrajeme komedie, dá se říct, že to je možná i ta, když se zhasne, malinko tragikomedie. No. Jo. Když se všichni smějeme, ale neskutečně. Ale je to k pláči vlastně. A teď zkoušíme novou věc. Pozor, teď vás zavedeme do Chorvatska. Jak se jmenujeme vlastně? Jmenuje se to Všechno je dovoleno. A Všechno je dovoleno. Ano, protože to je o dovolení. Ano, ano. A je to napsané přímo nám na míru, vidíte? Údajně jo. No, cítíte to tak, Ivošku? No tak zatím máme za sebou pár zkoušek, že jo, tak tam jsem koukal teda hlavně do toho textu, jo. Jsem neměl čas na to se cejtit ještě, ale to možná to přijde. Bude to výborný. Míša Kuklová, Ivošek, já a Mirek Šimůnek v alternaci s Tomášem Krejčířem. V říjnu bude premiéra. Rozhodně vás ještě stihneme pozvat. Nicméně, Ivošku... Pokud to stihneme naskoušet... Pojďme si dát závazek, že jo, ale počkejte, Ivošku, mě tak jako zajímá, protože vaší ženy se nemůžu zeptat, ona nám někam zmizela, jak uviděla kamery, jak to brala ona, že vy jste byl seriózní překladatel, doktor a najednou se taháte s náma po světě? No, já myslím, že ona teda se napřed asi bála trochu, jo. A potom, ale já jsem mi vzal na premiéru, jsem mi říkal, hele, tak se pojď podívat, ať víš, jestli máš spáchat sebevraždu, nebo jestli to půjde. A ona tam v obavách šla, ale jak prostě nečekala vůbec nic, jo, no. Čekala to nejhorší, tak jako z toho v celku jako vyšla zocelená. Jo. Proto já to radím všem, že to je takový můj životní přístup, ano. Že vždycky jako je třeba očekávat to nejhorší. Jo. No, protože opravdu jako není jediného důvodu, proč by cokoliv mělo dopadnout dobře. Jo? Tak když to člověk přijme jako pravdu, tak jako je naprosto v pohodě, protože svět je nedokonalý a většinou jako nic nedopadne tak hrozně, jak by mohlo. Že jo? No můžeš být maximálně příjemně překvapený. No samozřejmě. Teda, jasně. No. Jo. Tak právě proto já říkám, že my vlastně realisti, že jo, někdo tomu říká pesimismus, ale že my realisti jsme naprosto v pohodě, kdežto optimisté, kteří stále jak si očekávají, jak si to nejlepší, tak jsou ustavičně zklamáváni, že prožívají věčnou frustraci a končívají sebevraždou. No tak žena ano, přistoupila ano. Jako k mému předstírání herectví tady tímhle způsobem a zatím to přežívá docela dobře. Když se vás představím jako malýho kluka, tak já vás vidím akorát ve zmenšený verzi, něco tamhle jako je Jan Kraus, tak takhle malýho Ivoš Moudace i s tím fouskem, i s tou mluvou. Jaký jste byl dítě?
No, tak já, co si pamatuju, a moc si toho nepamatuju, teda, tak já jsem byl takové malé, tlusté, tiché dítě, které jo. se neprojevovalo. No. Aha, aha, aha. A byl jste třeba takový ten chlapeček, co les po stromech aspoň, nebo? Ne. Ne, to ne. To s knihou? Ne. Ani s knihou. Já ke knihám jsem měl takový velmi specifický vztah, protože mě jako víceméně zajímali, že jo, tak já jsem chodil kolem té knihovny a četl jsem si ale ty hřbety, jo, protože to je jako jednoduchý, tam je napsáno hned jako, co to je a kdo za to může, že jo. A to mě tak stačilo a já jsem si vždycky přečet nějaký ten hřbet a pak jsem si přestal, co asi v té knize je takhle. A občas mě napadlo, že bych mohl tu knihu otevřít a ověřit si. Jo, jestli jsem to odhad správně, ale to se říkal, no co když jako z toho povstane nějaké zklamání, že jo? A usoudil jsem v tehdejší mladistvé píše, že určitě nikdo jako nevymyslel nic lepšího než já. Takže to ani číst nebudu. No, takže takhle já jsem žil s knihami. No ale vy tady máte hodně knih, takže pak jste je začal číst. Potom jsem začal, ale s těmi hřbety to stále pokračuje. Neboť knih jako tady máme fůru. Opravdu to jsou tuny a většinou oni patří do té kategorie, až budu mít čas, třeba v důchodu, tak je konečně přečtu. Jo? Teď už vím, že ten čas nepřijde. Dohody. Takže zůstanou jako mnohé knihy netknuté. No maximálně, kdybyste šel do nemocnice, co jste nás jako vyděsil párkrát, jako když jste si vymýšlel infarkt, potom jste si nechala přidělat třetí ledvinu. No jo, tak ve špitále taky se moc číst nedá, tam se člověk jako má věnovat že o té chorobě, no, aby to bylo zajímavé. Jo, takhle, pardon. Dostatečně. Já musím říct, že miluju vaši teorii o tom, jak člověk má žít, nebo respektive užívat dne. Jako, víte, vy jste pro mě vlastně alibi. V okamžiku, kdy nic nedělám, tak si vzpomenu na vás, že prostě jenom žiju. Je to jo, tak, že jo? Já jako když prostě tak jako utkvím, že, tak já říkám, že se věnuji čirému bytí a to je jako velice intenzivní vlastně záležitost a nikoho to neobtěžuje. Ano, jo? A není to ostuda to dělat, že jo? Samozřejmě, že ne, no jako mnozí si myslí, jako najdou se takový v rodině, který prostě to považují za lenost. I tady, jako že vám třeba řeknou, že čiré jasně, bytí. No. Jo. A vy tady máte klíč, tak vy se můžete zamknout, že? A čiré si tady pobývat. Pobývat, a vy tady ale čiře si býti. No. Máte docela živo, ne, když přijedou vnoučata? No, tak když přijedou všichni, protože synek ten dodal už 4 vnuky a jako ta věková škála je značná, a takže tady potom je rušno. No, a to ještě přicházejí potom děti ze sousedství a takhle ráchají se v našem bazénku a podobně. Jo, je to dobrý, zatím se sice žádné neutopilo, ale vy asi nebudete takový ten dědeček, co s nima třeba jde hrát fotbal nebo tak. Já vůbec jako s dětma neumím. Jo. Ne? Já se jich trochu bojím takhle a zaplať pánu ještě, oni se bojí mě, což má taky své výhody. Takže já nejsem takový ten klasický dědeček. No já jsem spíš takový jako prostě naprdnutý dědek, jo, který se snaží jako sice marně, ale přece nějak korigovat. A
když byly vaše děti malí, tak jste to měl podobně, nebo jako no, tatínek to já jste? Si tak uvědomuji, že já jsem nebyl moc doma. Že, takže oni tak jako si tam někde vyrostli pod dohledem mé ženy, že jo, a já potom přišel k hotovýmu. A taky umí to čiré bytí? Nebo oni jsou jako trošinku hyperaktivnější? No, oni jsou takový jako aktivní. Jo. No. Je, tak to vás ruší i děti, vidíte. A synek je dokonce cíle vědomý. Prosím vás. Jo, teď on má i hudební nadání, vidíte. No a ještě navrch tohle. A to má po vás? No to se neví, po kom to má. Po mně to mít nemůže. Ne. Jedině, že by mi to nadání zcela sebral. já ho nikdy neměl. No. Aha, tak a manželka? Taky ne. Taky ne. Taky ne, no. Aha. A je někdy třeba tady? Na nástroj nebo? Vlastně nehrál nikdy. Oh, no, to je dobrý. To on jako prostě se tváří jako profesionál a že teda jako zadarmo nehrábne. Jo, tak, no. No tak aspoň to víte, že tady máte klid. Aspoň je klid, no. Jeho žena je zpěvačka, taky zaplať pánu profesionální, tak tady jako by byl klid, kdyby ty děti neřvaly. Děti, že zatím nejsou profíci, tak to víte, no. Oni se to naučí. Určitě. Když takhle přijedete na chaloupku, co si nejradši dáváte za jídlo? Co je taková jako typická chalupářská odměna pro vás? No já když jsem tady sám, jo, což teda je velmi vzácně, tak já si užívám to, že nejím nic. Aha. A mám z toho požitky. Jo. Ale když tady holcem se ženou a podobně, tak ona se stará. A tady furt něco k jídlu je. Jo. A ono je to dobrý. A tak. A já prostě neodolám. Že já mám jako ten kumulativní put, že jo, tak já, když vidím to žrádlo, no tak prostě, i když nechci, tak jak si to do sebe tak vstřebám a nedělá mi to dobře, jo, takže já si vlastně těmi požitky způsobuju utrpení. Aha, dobře, tak víte co, Ivošku, tak my teda půjdeme. Necháme vám tady jenom to kafičko, jo? Čiře být? Jak to je správně, pane doktore? Čiře. A to už je jako čiřikání, že jo, trošku. No. Dobrý. Já bych to pominul. Tak my jdeme, ať vás terušíme. Děkuju, bylo mi ctí a potěšením. Bylo mi potěšením rovněž. Ivoš, díky. Můžu.